13. srpna 2016 se v obci Chlumec uskutečnil pilotní, nebo chcete-li 0. ročník kulturní akce, kterou organizátoři nazvali Chlumec k sobě. Šlo vlastně o hudební festival a vzhledem k tomu, že byl v historii obce první, přilákal řadu návštěvníků. S nápadem uspořádat hudební festival pod širým nebem přišli sousedé Milan Čepička a Ivo Hlaváč a v průběhu sobotního odpoledne se ukázalo, že ti dva nemají tak špatné nápady. Je pravda, že jejich organizátorskému úsilí hodně pomohlo počasí, které bylo jedním slovem skvělé. Ti dva v tom ale nebyli sami. Na organizaci se podílela celá řada dalších ochotných spolupracovníků. Na hudebním festivalu jsou rozhodně nejdůležitější kapely. Na tom chlumeckém jich bylo celkem 5. Předvedli skvělý výkon, žánrově pestrý, profesionální a vždy náležitě oceněný publikem. Reakce diváků na jednotlivé kapely oscilovaly mezi velkou spokojeností a nadšením. 0. ročník festivalu Chlumec k sobě se v každém případě vydařil.